Takže lidi, teďka to mám druhý pokračování tamtoho vlogu, který jsem omylem stopnul, to se mi nestoplo, ale kdyby se náhodou ten vlog vypnul, tak prostě, sorry, mám málo místa v telefonu, takže možná více občas prostě by to skončilo to video. No kam, já se už snažím, aby tady nebylo to přesvícený video, ale já jsem troll. Já jsem se chtěl teda jenom podívat, kolik je hodin, kámo, 19:40, ano. A mám to mít spíš tmavý nebo spíš světlý, já teďka nevím, jak je to pro vás příjemnější, ale rozhodně takhle přesvícení to není příjemný, že? Nebo nějak. Prostě koukejte, tohle je to přesvícený video, přesně, ne? A jo, takhle vidíte. To je jako nepříjemný i pro mě, když... Protože já jsem se lech, já se vím, že to tady je, ale já mu to tam ty mečově dám dopředu. Orange juice. Orange. Věček tady není, takže... Já nevím, tak já mu to tady hodím asi. Počkejte. Tady si rovno, tak tady to dám. No dneska jako, ať jak vidíte, tak fakt není na nebi ani mráček. Hezký je to tam. Tamhle jenom něco je, ale tak to je trošku... Trošku dál. Chcete přesvícený videjko, nebo... teď to bylo hodně, teď je to hodně přesvícený, ale takhle to za mě teda hezčí pro mě. No teda já se koukám na čas, protože ještě on je to přiblížený, sorry. Můžu se jít teoreticky podívat na výhled, ale jednou jsem se tady rozbil záda. To je, to prdele za zvuky. Ale, takže si budu dávat pozor. Ale už jsem teda moc plít nebudu, protože už se to pomalu rozpadá. No, tam je hezká obloha docela. Jdem opatrně. A měl jsem naražený zárek prase. Nechci být až tak sprostej, ale jako fakt a docela to popravdě, motýl, ne, to byl můr, prej, motýlek, po můra.